Vy všichni se díváte na tuto stěnu. Čili tato stěna je před vámi. Tamta stěna je za vámi, tato je po vaší levici, tato je po vaší pravici. Já to mám naopak. Tamta je přede mnou, tato za mnou, já to mám naopak. Na mě teď neberte ohled. Vy buďte tak, jak jste. Toto je přední, ta je zadní, ta je levá, ta je pravá. Strop a podlahu, tak to máme společné. Já, když do této místnosti přinesu svíci, kterou zapálím, a tady nikdo nebude, bude to úplně prázdná místnost od lidí, budou zavřena okna, dveře, aby tady nebyl průvan, a já sem tu svíci postavím, tak ona bude hořet. A já mám jistotu, že bude hořet v klidu, že ten plamínek si bude krásně plápolat. Jestliže jednu stěnu zbourám, tak už je ten plamen ohrožen, a jestliže zbourám dvě stěny, tak vznikne průvan a ten plamen mi zasne. Stejně tak je to s člověkem. Aby člověk nezhas, aby stále hořel, jak říká Werich, aby jsme nestratili glanc, tak musíme mít 6 zabezpečených stěn v životě. A teď, které to jsou? A vy si teď udělíte takovou inventuru, která stěna vám chybí. Tak musíme mít první stěnu. A to je to, co je před námi. Všichni se musíme na něco těšit. To, co je před námi, na to se těšíme. Musíme mít nějakou perspektivu. Já to vidím v domovech důchodců, kam také zajíždím, kdy ti lidé říkají, no, co jakou perspektivu, z čeho já můžu mít radost, mě už čeká jenom to krematorium, jenom ten hřbitov. To je ale deprimující. Samozřejmě. Jo? Stále mít něco před sebou. Těšit se, kam pojedu v létě na dovolenou, těšit se, co dostanu od manžela k Vánocům, blížícím se, těšit se, člověk se musí těšit. Jak nemáte přední stěnu, jak toto tady není, tak ten váš plamínek té vaší svíce je ohrožen. Zadní stěna charakterizuje ve vašem životě lidi, o které se můžete opřít. Doslova. Když se člověk opírá, tak se vždycky opírá chrbtom dozadu. Čili někdo musí být za váma, o koho se můžete opřít. Ta žena musí mít jistotu, že muž je její opora. Děti musí mít jistotu, že rodiče jsou jejich opora. Ano? A tak to jde. Jestliže vy nemáte nikoho v životě, o koho byste se mohli opřít, a dokonce bojíte se pohledět dozadu, kdo tam je, o hrůzo, abych ještě od něho kudlu dozad nedostal. No tak to už vám chybějí dvě stěny a to už je po plamenu. Čili pěstujte si tu přední, pěstujte si tu zadní. A teď pojedeme k dalším. Po levici. To, co je po naší levici, je blíže k našemu srdci. Protože člověk má srdce na pravém místě, když ho má vlevo. Čili máme srdce vlevo, čili toto je stěna, která je charakterizovaná našimi přáteli. Ano, byť jste ženatí, byť jste vdané, je potřeba nežít izolovaně v tom manželství jako v ponorce, ale mít přátele. Přijďte k nám, my k vám taky nechodíme. Mít prostě někoho, jak už jsem tady říkal, za kým přijdete a tak mu od srdce řeknete, jak vás to všechno štve. A jak jste na to na všechno naštvaný, nasejřený, jak to... Jo, prostě někomu, komu si to srdce, protože to je vlevo, si ho vylejete. Čili takového dobrýho přítele, zpovědníka, někoho prostě, kdo si to samozřejmě nechá jako ten zpovědník pro sebe. Ale vy se tam můžete vypovídat. Tak to je ta levá stěna. Nemáte-li, budujte to, hledejte to. A pak je pravá stěna. Pravá stěna, to jsou ti v našem životě, kteří, jako s kterýma spolupracujeme. Jo? Musíme s nima spolupracovat. Čili je důležité, aby na tom pracovišti
byly dobrý vztahy. Představte si, že jste učitel a teď jste ve škole a nemluvíte tamhle s tím a ten nemluví tamhle s váma a tamhle předtím nesmíte nic říct, protože on by to řekl dalším, tamhle na toho si musíte dávat bacha. No tak to je v té zborovně, jak vám chybí pravá stěna, tak je to v každém zaměstnání. Čili to jsou ty pracovní vztahy. Tady jsou přátelské, tam jsou pracovní, tam jsou rodinné, tady je perspektiva. No a teď máme podlahu. Ten svícen se musí postavit do jednoho místa. A tam musí stát, protože jestli s ním budu běhat sem tam, chvilku tam, chvilku tam, chvilku tam, no tak to mi zhasne při tom běhání. Tohle to dělá spousta lidí, když říkají, a tamhle mi bude líp, tak jde tam, a tamhle to by bylo líp tamhle, že jo, a to by bylo líp zase tamhle. Ne, toto je moje místo a na tomto místě musím pevně stát, protože toto je moje místo. To často mladé maminky za mnou chodí a říkají, ne, já mám ty dvě děti a to je jenom plotna a pračka a k doktorovi a prášky a teploty a to je hrůza. Já říkám, no to není hrůza, to je život. Že jo? Jo? Takže být pevně na tom místě a nekoukat po tom, že tamhle by to bylo lepší. No a potom je ta šestá stěna, to je ta vrchní. A podívejte se, jak ona nám krásně svítí. A to je to světlo našeho života. Jo? To jsou ty věci, které nás přesahují. To jsou ty duchovní hodnoty. To je kultura, umění, dobro, krása, pravda, víra, naděje, láska. To jsou tyhle ty hodnoty, které prší z nebe. Proto je symbolizují na strop. A oni jsou, protože jakmile jste bez víry, bez lásky, bez naděje, bez krásy, bez kultury, bez umění, no tak vám chybí ten vršek a prší na vás a padají kroupy a zhasne to. Že já přeju, abyste měli fakt každý z vás vybudovaný ten šestistěn a potom se bude třást každé vyhoření.